to v letech velké vlastenecké války. Všechnu morální i tvůrčí sílu sovětského lidu soustředili komunisté Svazu sovětských socialistických republik k jedinému cíli. K porážce fašistických agresorů. Po boku Rudé armády zasáhli do spravedlivého boje i českoslovenští vojáci. Na zemi i ve vzduchu nastoupili společnou bojovou cestu, vytvářeli společné bojové tradice. Květen roku 1945 se stal pro celé Československo symbolem národního osvobození. Vítězství pracujícího lidu v únoru 1948 dovršilo dlouholetý zápas o politickou moc dělnické třídy a otevřelo cestu k socialismu. Uplynula 3 desetiletí svobodné a radostné práce. Společná bojová cesta se Sovětským svazem se změnila ve společnou budovatelskou cestu. Morální i tvůrčí síly našeho lidu se mohly plně rozvinout. Všestranná politická a hospodářská spolupráce se Sovětským svazem je pevnou oporou našeho socialistického státu. Sovětský svaz to je spolehlivá a mohutná záštita míru, který nutně potřebujeme k životu, práci a štěstí. Míru, který musíme společně se sovětskou armádou a ostatními armádami Varšavské smlouvy bránit. Proto je naše lidová armáda na vysoké úrovni vědecko-technického rozvoje. Proto jsou v naší armádě vojáci z povolání, kteří svou politickou a morální vyspělostí, svým vzděláním, zkušenostmi i statečností plně odpovídají všem náročným požadavkům internacionální obrany socialistické vlasti. Mezi ně patří vojenští piloti. Cesta k jejich profesi není snadná. Ve Vysoké vojenské letecké škole získají všechny nutné znalosti a vlastnosti. Ale je tu ještě něco navíc.
pak teprve se z posluchačů rodí piloti. S pevným psychickým i fyzickým zdravím. S odvahou, iniciativou i trpělivostí. Praxi všedních dnů získávají schopnosti řešit stále složitější, stále obtížnější osobní úkoly. Roste a dozrává letec, pilot nadzvukových strojů. Ve zlomcích sekundy musí chápat, porozumět a rozhodovat za sebe i za jiné. Pracuje v podmínkách a dimenzích, které jsou opravdu na vrcholu toho, co známe pod pojmem vědecko-technický rozvoj. Tak není divu, že i vojenský pilot Československé lidové armády jednou odstartuje dál a výš a začne se připravovat na profesi s názvem letec kosmonaut. Hvězdné městečko. Sen a cíl. Pro nezasvěcence spousta skryté romantiky. Pro zasvěcence práce, která svou náročností a zodpovědností tvrdě a nekompromisně prověřuje všechny síly člověka. Člověka zapojeného do velkolepého kosmického programu, jehož začátek byl v Sovětském svazu. Důkazy jsou v pavilonu Kosmos na výstavě úspěchů Národního hospodářství Sovětského svazu. Je to přehlídka impozantních výsledků sovětské kosmické vědy a techniky. Má tu pevné místo program Interkosmos, na němž se aktivně podílejí vědecká pracoviště Československé socialistické republiky. Má tu své místo i mezinárodní spolupráce, která v mírovém zkoumání kosmického prostoru spojuje síly států s rozdílným společenským zřízením. Je tu cesta od prvního sputniku přes Gagarinův Vostok až k orbitálním stanicím. Já jsem se stal touto problematikou kosmosu, když se setkal při svém studiu na letecké vojenské akademii tady v Sovětském svazu. Kde nám bylo přednášeno asi zhruba 30 hodin o kosmonautice. A v té době jsem si řekl, nebylo by to špatné se zúčastnit výcviku kosmonautů. No a tak jsem to pustil z hlavy. Nepředpokládal jsem, že tak rychle se to uskuteční, poněvadž jsme přijeli domů po ukončení akademie v 76. roce a hned po našem příjezdu nám bylo navrhnuto, abychom se zúčastnili výběrového řízení do řad kosmonautů. Já jsem se odstl opět s přestávkou půl roku v Sovětském svazu
notabene ve hvězdném městečku. Rok 1978, rok 30. výročí vítězného února. Dva občané Československé socialistické republiky, vojenští piloti Československé lidové armády, dokončovali přípravu ke splnění zcela mimořádného úkolu. Jak jsem přijal úkol? Já jsem potom ve skrytu duše vždycky toužil. Především jsem si byl vědom obrovské zodpovědnosti, která ode mě bude vyžadována, a tak jsem se také k úkolu stavěl. Těžko říct, proč jsem byl vybrán zrovna já se svým kolegou. Prostě já si myslím, že kterýkoliv z těch, kteří byli v užším výběru, by se tohoto úkolu zhostil určitě nejméně tak dobře jako já. Po svém příjezdu do hvězdného městečka jsem se seznámil s mnoha lidmi. Byli to lékaři, učitelé, technici, piloti, inženýři, byli to samotní kosmonauté. Všichni se snažili nám pomoci ve všech oblastech. Dělali všechno proto, abychom se tady mezi nimi cítili jako doma. A nakonec my se tady cítíme jako doma. Jde o velmi náročnou a zodpovědnou práci. Vždyť my tím vyjadřujeme náš vztah k Sovětskému svazu i ke všem zemím socialistického tábora. Разблокируйте. Реле, включайте главный цвет. Сделано. В кресло вписывайся, хорошо? Хорошо. Маргарита Владимировна, включите, поработайте с тапочками. Единичка. 200 секунда. Я попробовал повращать головой. Не надо. Получился интересный эффект. 230 полторы единицы. Потом расскажешь, Володя. Příprava posádky kosmické lodi, to je i dokonalá imitace všeho, co kosmonauty během letu očekává. Od startu přes spojení s orbitální stanicí až po návrat na Zemi. Včetně situací, které pro ně mohou znamenat maximální vypětí duševních i fyzických sil. Transparenty na IL zgoreli. Oba muži v kosmické lodi musí přitom být jediným celkem myšlení i činu. A musí jeden druhému bezvýhradně důvěřovat. Zapřetí z podálnosti, zóna rozgona, pojezd na Irsi, dálnosti.
произошло выключение КЭИ. Já to skutečně cítím tak. Naši lidé, kteří bojovali po boku sovětské armády proti fašismu, nesklamali. Já se připravuji na let do kosmu po boku sovětského kosmonauta. Já bych nechtěl zklamat. Chtěl bych svůj úkol splnit tak, jako ho tenkrát splnili oni. Jasně, pak se nezachvěl. U nás ničeho negorělo. Prínito. Považuji za velkou čest, že se mohu počítat k těm lidem, kteří začínají něco nového dohromady se sovětskými lidmi. Zenit je zaria. 14.12, vydajte komandu pod god zblíž. 14.12, понятно. Orbitální stanice Saljut. Příprava posádky je zcela konkrétní. Jsou to úkoly, které budou plnit v rámci plánovaného, výrazně mírového kosmického výzkumu. Program Interkosmos existuje už několik let. Slouží vědcům ze všech socialistických zemí. Náš let je součástí tohoto programu. My máme za úkol provést několik experimentů, které budou sloužit dalšímu prohloubení poznatků o kosmu a mohou přinést užitek národnímu hospodářství našich zemí. Součástí programu má být společný československo-sovětský výzkum vlivu beztížného stavu na růst populace některých jednobuněčných řas. Potřebné kultury připravili pro kosmonauty českoslovenští vědci. Další pokus našich vědců může vést k vytvoření nových materiálů. Tavením v beztížném stavu bude možné dosáhnout rovnoměrného rozložení molekul s různou hmotností. Vědci očekávají, že takto zpracované materiály budou mít výhodnější fyzikální vlastnosti, jakých nelze na Zemi dosáhnout. Závažným úkolem bude konfrontace subjektivního vyjádření pocitů lidí v extrémních situacích s objektivním zjišťováním jejich psychofyziologického stavu.
Z množství laboratorních výzkumů a pokusů vznikl písemný test, který může významně napomoci při řešení psychologických problémů kosmických letů. Čas určený k proměnám letce v kosmonauta ubíhal v usilovné práci. Příprava skončila. Nadešel den, kdy s novými internacionálními úkoly mírového kosmického programu odstartovali hrdina Svazu sovětských socialistických republik plukovník Alexej Alexandrovič Gubarjev a vojenský pilot Československé lidové armády inženýr Vladimír Remek.